zase píšu ten text. Podívej se zase tady, lítám kolem vás. Já se podívej, já musím zase kopat za ten tým. Já musím skórovat, nikdy nepřestanu jenom tak. Já jsem tady teďka sám, pičo ta temnota musí jít se mnou kam jdu. Já se podívej, rudy oči tam byly a jsem je překonal, píčo musím zase psát. Já hlavě jsem měl ty schizy pořád, co ti děje. Podívej se, byl jsem týden vole v lihu, no tak teďka zase píšu ten text, co se mi stalo předtím. Teďka rozjebu vás všechny tady hnedka, já